Vítejte u zpráv. Podíváme se, co je nového v regionu. V Rožnovském parku se promítalo pod širým nebem. Lidé mohli poprvé vidět mobilní letní kino, které bude během léta putovat obcemi na Rožnovsku. Slavnostní premiéru doprovodil Festival československého filmu. Festivalem československého filmu byl v Rožnově pod Radhoštěm zahájen projekt mobilního letního kina, které bude putovat po Rožnovsku. V rámci projektu Festival československého filmu pod širým nebem jsme pořídili se starosty nafukovací mobilní plátno, mobilní kino, sestavu e-cinema, která bude putovat po obcích mikroregionu a bude promítat filmy dle možná přání obyvatel, dle přání místních občanů. Program před slavnostním otevřením kina nabídl vystoupení folkloristů nebo možnost vyrobit si dárek na keramickém kruhu. Návštěvníky zaujal i fotokoutek. Tam děvčata usměje, blíže k sobě. Na pódiu u hudebního altánu zahrála i kapela z Horní Dolní a Reálnej. Během koncertu už pořadatelé v parku u společenského domu připravovali promítání. Dnešek je jedním z dalších důkazů opravdu se rozvíjející spolupráce obcí na Rožnovsku. A v posledních letech jsme se spojili v oblasti sociální, v oblasti školství. A vybudovali jsme společně Psí útulek Rožnovsko a dnešní akce je začátkem další spolupráce v oblasti, řekněme, kultury a volnočasového vyžití pro občany. Celý projekt přišel na více než 890 tisíc korun. Zaplacena z něj byla například promítací technika, party stany, lavičky nebo část poplatku za filmy. Pro letošní rok se zajedeme, zkusíme, vyzkoušíme, obšaháme se kino, zjistíme zájem občanů, prostě jak na to reagujou. Plán je určitě vysílat a promítat i v dalších letech. Valašský letňák, jak byl celý projekt oficiálně pojmenován, se teď vypraví do všech obcí Rožnovska. V sobotu 29. června do Valašské Bystřice, ve středu 3. července do Zubří, o den později se bude promítat na Horní Bečvě a postupně v dalších obcích. Centrum volného času Astra ve Frenštátě pod Radhoštěm si připomnělo 40. výročí od svého založení. Během slavnostního odpoledne se také vzpomínalo na historii tohoto zařízení. Před Frenštátským centrem volného času bylo živo. Astra uspořádala slavnostní odpoledne, během kterého se připomínalo 40. výročí od otevření tohoto zařízení. Největší zájem o kroužky a činnosti tady byl na konci 80. let minulého století. A právě na něj Astra v současnosti úspěšně navazuje. V roce 1987, školní roce 1987 a 88 bylo celkem 742 členů, což bylo historicky nejvíce. A my se můžeme pochlubit tím, že v letošním roce, v druhém pololetí, jsme překročili toto číslo celkem o 4 účastníky, to znamená, že v letošním roce v druhém pololetí jsme zaznamenali 746 přihlášek. O aktivity se tady stará 52 externích pracovníků a 5 pedagogů a některé z nich provází Astra od dětství. Všechno v Astře pro mě začalo tím, že mě moji rodičové poslali na tábor. Začala jsem potom působit jako instruktorka, potom jako vedoucí, až se vlastně stalo to, že jsem začala studovat pedagogiku a shodou okolností v roce, kdy jsem dostudovala, se uvolnilo místo a pak už nebylo co řešit. V současné době nabízí Centrum volného času pohybové, rukodělné a další tradiční i novější aktivity. Během odpoledne se předvedly například děti z kroužků Pídělky a Dance Rebels. A účastníci slavnosti mohli nechat i svůj vzkaz na autě, které k tomuto zařízení po léta slouží. Oslavy 40. Astry si nenechali ujít ani bývalí vedoucí kroužků. Mezi nimi i pan Libor Mach, který v minulosti vychovával mladé volejbalisty. Když jsme začínali v roce 1978 a byli jsme první kroužek a byli jsme hráli český pohár, jo, že jsme hráli v Praze a na různých místech v republice a tenkrát děvčata dosahovali výborný výsledek. Rušno bylo i v budově Astry, kde pořadatelé nachystali výstavu fotografií z historie zařízení. Vzpomínalo se i na dvoře za budovou, kde na oslavu 40 let Centra volného času vyrostly stany z Půlčína, ve kterých se vystřídali stovky účastníků astráckých táborů. Dvěstě 47 dospělých závodníků vyběhlo letos v Rožnově pod Radhoštěm na 5-kilometrovou trať T-Mobile olympijského běhu. Akce přinesla i sportovní odpoledne pro děti.
Rožnov pod Radhoštěm se znovu připojil k celorepublikové oslavě olympijského dne, která probíhá i ve více než 100 zemích světa. Už po třetí se tady amatérští sportovci chystali na start T-Mobile olympijského běhu. Co se týká Rožnova, tak se zaregistrovalo 274 běžců, což je rekordní účast za ty tři ročníky. Letos běžím po druhé, obecně běhám rád i mimo tady ten závod, tady ten běh. Běhám, protože mě to baví, je to pro mě svoboda. Jak myslíte, že dopadnete? Dopadnu tak, že si to užiju. Loni jsem tady sklidila první svůj úspěch, druhé místo, první medaile. Běhám druhým rokem, takže letos byla ta volba, že tady musí být. Děti běžely, dětský závod. Jak myslíte, že dopadnete letos? Tak já tajně doufám na umístění na bedně. No. Je tady moje velká soupeřka, tak aspoň nějaké urvu stát místo. Začínáme 3, 2, 1, start! Běh byl odstartován ve vysílání Českého rozhlasu společně ve všech zúčastněných městech republiky. Pětikilometrová trasa pro dospělé vedla přes park Keroplánu, pak zpět kolem Lávky přes Bečvu směrem k Tyršovu nábřeží a zpátky do místa startu. Podle vlastních předpokladů si s ní poradila i rožnovská běžkyně Lucie Kalafutová, která si nakonec převzala stříbrnou medaili. Překonala ji pouze celková vítězka ženské kategorie Helena Kovařčíková. Třetí skončila Marta Marničová. Mezi muži dorazil do cíle jako první 18-letý Vojtěch Zemánek. Celou trasu zvládl za 16 minut a 24 vteřin. Stříbro si odnesl Martin Holiš a bronzový skončil Václav Bytala. Paráda, je to tady zase, všichni jsme se těšili, aby jsme oslavili den sportu společně s celou republikou, takže jsem rád, že Rožnov je zase připravená, zase v plném počtu na startu jako vždycky. T-Mobile olympijského běhu se letos v Rožnově pod Radhoštěm zúčastnil rekordní počet sportovců. Včetně dětí během odpoledního programu se na start vydalo 456 účastníků. V celé republice se zapojilo více než 72 tisíc sportovců. České olympijské nadaci, která podporuje především sportování dětí, přispěli účastníci téměř 290 tisíci korunami. Už teď se můžete zaregistrovat na start prvního ročníku nové sportovní akce, která se chystá na 14. září. Švihák rožnovský nabídne možnost absolvovat jednu ze 13 tras se startem nebo cílem na Rožnovském náměstí. Sobota 14. září bude v Rožnově pod Radhoštěm patřit turistice. Chystá se akce Švihák lázeňský pro všechny generace. Nejedná se o závod, jedná se o turistický pochod, který bude mít 13 tras. Ta nejdelší začíná z Ostravy, měří 58 km. Z Ostravy taky můžou lidé jet na kole do Rožnova. Druhým městem je Frýdek Místek. Tam jsou taky dvě trasy, jedna je pěší 38 km, druhá je cyklo. Na rožnovské Masarykovo náměstí budou moci lidé dorazit i z Frenštátu přes Javorník nebo Pustevny a Radhošť. Přímo z centra Rožnova budou moci zájemci o turistiku vyrazit na kratší trasy v okolí města. Na golfové hřiště, ta je určena pro rodinu s dětmi, především z kočárky a pro netrénované jedince. A ta druhá trasa, ta vede na chatu Mír, jo, prakticky taky po asfaltu, takže pro rodiny s dětmi i z kočárky. Za startovné zaplatí dospělí 300 a dítě 250 korun. V tom startovném je zahrnutá originální medaile, která je vyrobena ve Valašském Meziříčí, s tím, že v ceně je i klobása, která vyhrála tady v muzeu v soutěž o nejlepší klobásku. A také jeden nápoj. Zájemci od 6 let až po seniorský věk se mohou zaregistrovat už teď na webu bezvaběh.cz v sekci Švihák rožnovský. Netradiční utkání v házené uspořádali v Zubří. Týmy dětí i dospělých proti sobě hrály na fotbalovém hřišti historicky poprvé zápasy v takzvaném feldhandbalu. A podívat se přijeli i legendy československé házené. Už po třetí slavili v České republice svůj Mezinárodní den házenkáři po předloňské pražské Štvanici a loňském výstavišti v Brně se tentokrát slavilo v Zubří. Pořadatelé z Českého házenkářského archivu tady připravili výjimečnou událost. Že se tady v Zubří poprvé v dějinách této planety budou hrát na jednom místě, prakticky v jednom čase tři házené, které se kdy hrály. To znamená na fotbalovém hřišti v 11 hráčích,
to je německá házená, potom se bude hrát česká, čili národní házená v Robe aréně a potom budou hrát výběry handbal olympijský, který se hraje běžně. Jako první si netradiční možnost zahrát na dvě jedenáctky na velkém fotbalovém hřišti vyzkoušeli zuberští mladší žáci, kteří mají za sebou úspěšnou sezónu. Obsadili jsme v obou soutěžích, ať naše Bčko v té slabší soutěži, tak Ačko v té silnější soutěži obsadili první místa bez ztráty bodů, takže velice úspěšná sezóna, absolvovali jsme různé turnaje, třeba jakoby Praha Handball Cup. Chlapci si poradili i se zápasem i na velkém fotbalovém hřišti. To bylo rozděleno na třetiny. Do jedné z nich mohlo jen 6 útočníků a volné hody se házely z 19 metrů. A do Zubří dorazily i legendy házené, také 98letý Jaroslav Provazník, který v polovině minulého století vybojoval s reprezentací dvakrát světové stříbro a jednou bronz. V lize hrál řadu let za tým Gottwaldova. My jsme byli jako Zlíňáci, byli Zlín, Ukla, Pršov a Plzeň. A teď to už přešlo a my jsme potom už dneska to, že se v nás přehnali Zubří. A Zubří potom už dělala místo házené. Na fotbalovém hřišti se předvedli i současní hráči zuberského klubu. Také oni si vyzkoušeli pravidla německého feldhandballu, který předcházel současné podobě házené. Z úterního vydání Regionu je to vše. Další novinky pro vás chystáme na čtvrtek. Hezký den.